Ahoj, tak jsme tady u další hudební nauky a tentokrát tohle video bude velmi, velmi krátké. Protože jsem si říkal, že vás nebudu zatěžovat další novou látkou a tak dále, takže jsem vám pouze připravil řešení úkolu z minulého týdne a pod videem najdete nový úkol, který je trošku větší, řekněme, ale to proto, že zahrne opakování za všechno, co jste se doposud v nauce naučili. Takže přeju hodně štěstí a příští týden se budeme zase tady potkáme na viděnou. Tak čau.